Multikulturní festival Lovosický Žafes odstartuje už v pátek 12. srpna a až do pozdních sobotních nočních hodin nabídne tradičně v Lesoparku Osmička slušnou porci nejen hudební zábavy. Organizátoři ze sdružení BK Dilkoš za podpory města Lovosice a kulturního střediska Lovoš pozvali na 11. ročník festivalu opět řadu hudebních formací hrajících celou řadu žánrů. Pátek bude patřit především punku. Vystoupí například Plexis, Applejuice, Kohout plaší smrt nebo plzeňská legenda Znouzecnost. Sobotní program Žafestu začnou pro změnu divadelní pankáči Sex Kulomec a popolední až do 2. hodiny noční se na pódiu vystřídají třeba slovenští Bad Karma Boy, rozverní El Gaucho, elektroničtí rockeři Lety Mimo, hlavní hiphopová hvězda PSH nebo litoměřičtí Electro Swing All Stars, kteří svým setem složeným z produkce DJs a živé muziky celý letošní Žafest uzavřou. Kromě toho bude připraven i výtvarný stan, workshopy či čajovna s vegetariánským občerstvením. Stanovat se dá na Žafestu zdarma.